bída, i nemoc se to roznáší. Já tomu věřím. Náš učitelský ještě nikdy nikoho neobelhal. Co pak jste neviděl, jak ty dotěry si dají krávám na bohánky a ve chvilce si pochutnávají na povtáhnaný syr vložený? Viděl, Kalupínko, viděl. Ale co pak si může chudý pandrovník všímat takovéhle maličkostí? To je jenom pro učený pánstvo. V tom nemáte pravdu. Chudý jako bohatý, každý by měl o takové věci vědět. Vždyť jde o zdraví. O jednu mouchu nevídám. A co když Rovinka se dala sedla právě na bohánku, že jo? Ale teď tady žádný nevidí. Stůl je prázdný, vyminaný čistotou. To zde jen voní. Nevidět starostlivou ruku. To ty si šenkyš tady? Ba ne, jen vypomáhám tatínkovi. Já, husa, zapovídám se o mouše a zapomínám, co se sluší a patří. Posaďte se a poroužejte. Něco k pití, pivo i víno vám mohu nalít. Než si zlejšte hrdlo, připravím něco k sní. Počkej, Kalupinko, jak ti vlastně říkají? Ludmila, pane Havlíku. Dej pokoj s tím pánem. Jsem krejčík Cyril. Můj táta byl taky krejčí a taky Cyril. Jeho táta, jako můj děda, byl taky krejčí a taky Cyril. A jeho táta byl taky krejčí. A taky? Jo, Cyril. U nás rodili samý Cyrilové a krejčíci. Kusy měli prudko lidí, v jedné ruce nůžky a v druhý jeho. A metr? Ten byl pověšený na stole. Byl plátěný, pak byl dřevěný a maminka, ta byla taky metr. Už jsem se zase zapovídala. A to pití? Ani nemám šízeň, ale taky ne. Ušel jsem dnes pěkný kus cesty. Jsem rád, že sedí. Ale když už jinak nedáš, tak trochu čisté vody. Ta je nejzdravější. Náš pan učitelský to také říká. Pivo a víno píchají rozum. Jo, ten musí být moc učený, ten váš pan učitelský. A nebo na to nemá, jako já. Lidičky, já mám hlad. V břichu mi krůčí, jako ve starých varhanách. A ta žízeň, vodu. Dělám ze sebe ctnostnýho. Kdyby ta dobračka věděla, že nemám v kapse ani děravej grošík. Čerstvá, poslušte se. To je lahoda. Opravdu nechcete jen z bídu, už je pomalu čas k večeři. Nikdy nevečeřím. Na tom se nemám moc jíst. Jsou z toho špatný sny a tlačím to já. Jo, ráno, to se najím. Celou kachničku slupnu, kousek uzeného masa a 5 až 10 smažených vajec. Pro pána. To by zkoukala, jak se jim potom šlape. Cestou, necestou. Večer na nejvyšší kousek chleba, jen tak osobu. Přijde se, jak poroučíte. Počkat, povídám, Liduško. Teď já nemám ani na ten kousek chleba. To bude ostuda, abych se ztratil. Chtěl jste něco? Ale moucha tady lítá, prška je nakropenatá. Vidíš ji? Cítí chleba. Ne, Liduško, špek, to já nemůžu, já na to nemám. Vím. Nejste ani první, ani poslední vandrovník, který u nás zabývá. A o nocleh se také nestarejte. Vyspíte se u nás na týden. Když já... Posaďte se a jeste. Když jinak nedáte, ušijete mi za to ruku. Tatínek mi slíbí, že mi na ní přiveze z města. Vidíš ji? Co jsem říkal? Cítíš špek, táhni odtud, zabiju tě ty. Hlavu si utrhnu. Se dá to na krávu a pak to se dá na stůl. Přestaň, kamaráde, už dost. Zřejmě jde o omyl. Co ten dlouhý jsem krávu nepotkal 2 nebo 3 voly mi cestu skřížili, ale krávu přísahám při Patronuše Švýcku a na stůl si také nesedám. O tebe nejde, ale o mouchu. Ale tloukl a spíla si mě. A Věro, ty jsi přece krejčík. Cyril, kamaráde, dejte se tu bereš, snad jsi nepřesedlal. Kuba, Kubíčku, co tě vede? Pořád vandruju. Ludmilo, to je švýckou Kuba a to je Liduška. Nejhodnější šenkyška široko daleko. Kubíčku, kde jsi chodil? Co jsi zažil? Jsi hlava otevřená. Liduško, ten ti umí vyprávět. Sedni si a povídej. No, jak jsme se rozešli, hned jsem zamířil do sídelního města. A tu jsem jednoho dne potkal takového divného stařečka, bída mu koukala z očí. A tak jsem mu dal poslední kus chleba, který jsem měl. A on mi na oplátku dal docela malinký peníze a říkal, že pomůže, když bude bída největší. A pomohl vám? Sám nevím. Od té doby jsem nezažil bídu, aby mohla být ještě větší. Rovinka dnes se mohl utratit. A bída potkal jsem Cyrila, a kde je Cyril, tam nikdy nebývá bída.
Bez Boha se člověk obejde, ale bez šatů, jak je Pán Bůh stvořil, chodit nebudou. Ruší máš dosud? No, peníze mu každý jde, akorát jako z cizí země. Nic zvláštního na něm není. To nemuselo být, přátelé. Jsem jen obyčejný kovář. Klanět jste se mi nemuseli. Podívej si, Vile, není tak trochu. Prý jsme se mu klaněli. Teda leda, že by mě klamal zrak. To má si zhorka. Další vandrovník. Jde se s nima roztrhl pytel. Jak povídám, dej pozor. Máš pravdu, taky jsem o tom slyšel povídat. Co si to tady špitáte? Odpovíte? Nebo mám vzít pásek? Krásná šenkýřko, vína nalej, jídla přichystej. 3 dny jsem neměl pořádné jídlo v ústech. Jo, kdyby se dnes nějakému strýci koně nesplašili. I dnes bych šel s hladovým bříškem na kutě, odmítnul mě Zlatku. Ano, neporučíte. Co vy? Napijete se se mnou? Neodporovat. Ano, vám by rádi. Bude nám ctí přijít na vaše zdraví. Od kdy si vandrovní vykají? Nebo je to ve zdejším kraji zvykem? Přisedněte ke stolu. Ještě 2 pohádky, krásná šenkýřko. Ano, Liduško, jak pán poručí. Liduška. Urmila. Ano, Urmila. Tak co? Proč nemluvíte? Povídejte přeci. Jaké je vaše řemeslo? Já si jsem prosím říkat o obyčejných vandrů, ty to máš. A já prosím krejčici. Jo. A pojíte se mnou? Víš, pojedu. Tak si myslím, že jste dočista ztratili řeč. Povídejte, proč mlčíte? Když já nevím o čem. Teda tady Kuba. Proč zrovna já? Protože si nám prosím nedopověděl tu příhodu s tím stařečkem. Já tomu stejně nevěřím. Ale povídej. Nenechte se prosit, sama bych si ráda musela. Když už, tak jenom kvůli to Liduško. Tak ten stareček říkal, že za 2 tady horami za severou řekami před mnoha a mnoha lety bylo jedno království. A v tom království žili... Jede král s královnou. Ty tu příhodu znáš? Ale kdež, od koho bych ji znal? Od toho starečka. V životě jsem ho nepotkal. Říkal si jeden král s královnou. A ten měl 3 syny. Kde pár neměl. Tak 3 dcery. V pohádkách to tak přece bývá. 3 zlaté vlasy, 3 přání. Tohle není pohádka, tohle příběh se opravdu udál. Království rodiče měli jen 1 dceru. A už nemají, protože jí sežral vlk. Viď, Kuba. Houby sežral. Ten vlk? Žádný vlk tam nebyl. A kdo jí teda sežral? Koho? No tu princeznu. Princeznu. Nikdo nesežral. Ona sama někoho sežrala. Víte co? Když jste takový chytráci, tak si to vyprávěte sami. Ale Kubíčku, snad by se nezlobí. Proč ho pořád přerušujete? Vůbec se nepustíte ke slovu. Pěkně prosím. Tak. Královský rodiče měli dceru krásnou jako obrázek a ta jim zlá vědma zabrala. Šušovi vůči. Říkala, že o svých 16. narozeninách se má píchnout o šípkový trn a usnout na stole. Chuděrka ani nežije, ani neumřela a až se probudí, tak její rodiče už dávno nebudou žít. Ale kdy pak, ono to tam usnulo všechno. Krejčíci, kuchtíci, snuhové, princezna, její rodiče, i vrabci na střeše, jen vítr skutří na smůří. Panečku, to bych potřeboval spát. A kdo jí má z toho 100letého spánku vysvobodit? Nějaký princ, který jí políbí a tím ji přibere k životu. Kamarádi, což abychom se tam šli podívat. No, kdyby šlo o to líbání, nic proti tomu, ale v těch vandrovních šatech taky nevypadám 2krát jako princ. Leda nemá nic. Pusťme to z hlavy, kamarádi. Stařeček si něco vymyslel a my z toho máme těžkou hlavu. Zítra po slunka východu každý půjdeme svou cestou. Co ty o tom soudíš, Liduško? Já si myslím, že tak docela nemáte pravdu. No, když tam nepůjdeme my, půjde tam někdo jiný. A nebo nepůjde. Chuděrka bude spát a spát. Kdo ji potom vysvobodí? Na to jsme dočisto zapomněli, jsme tu alianci. Mluv za sebe, jo? Musíme tam jít a také, že tam půjdeme. A to všichni 3. Ale já musím, když jste už jít dubku. Zkrátil jsem.
Krejčík a kolář se ve světě nestratí. Kam nás uložíš ke spánku, Libuško? V hostinském pokoji, pojďte za mnou. Ne, jednou jsme se vyspali pod širým nebem, hvězdy svítí a
neprší. Je to chudičká večeře, kamarádi. Kdyby zde měl toho stařečka. Nehubuj, jednou jsme se na cestu dali, tak vytrváme. Taky si mohl zůstat, mohli jste zůstat třeba oba. Nikdo vás nenučil, já domů nejdu. Naše výzka je malá a jednoho kováře tam již prostě mají. Sám na to nejsem o nic lépe. Mě ta cesta nevadí, kdyby se mohl pohodlně vyspat. I toho se dočkáš, když ne dnes, tak zítra, no pozítří, uvidíš. Já Ty, Cyrile, nebudeš spát? Ani se mi nechce. Budu držet hlídku. No, myslím, že to není třeba, ale vzbuď mě, než ulehneš. A Dobrou noc. nebo raději mě, ať to mám za sebou. Dobrou. Když oba spí, jak muži do vody hodí. Je krásná noc. I měsíc vypoutl z mraku. Kdybys tak věděl, měsíčku, jaké já mám trápení. Teprve až teď, za svítu měsíce nevidět, jaké jsou to mohutné hradby. Ale co to? Snad jdeš žádný zrak? Snad to nejsou? Ano, šípkové keře. Kubo, Kubičku, vstávej! Jen nás spát. Podívej, hůřička. Co má být? Což nechápeš, Kubo? No, nechápu. Martine, vstávej, Kuba nechápe. Nebuď ho. Co mám dělat, když ty nechápeš, Kubo? Jsme u cíle své cesty, podívej, tam i tam. Všude samá šipková růže. To by musel být základně každý druhý hrát. Ale zde Víš co, Cíle, jdi si lehnout a já tu zde dohlídám. uvidíš ráno, to je opravdu. Jen spí. Chudák, tak dlouho vzpomínal a z toho vidí i to, co není. S tím si starosti dát nebudu. Oči se mi klíží a do rána ještě daleko. Nač vlastně držíme hlínku. Jsme chudí jako poslední vešel. Kdo nám co může vzít, to ticho tam uspává. Ne, to nemohu dovolit. Kdyby se to rád nevěděl. Zde by se mi vedlo. Nařízení je nařízení. Pane Heřmane, prosím. Jsem poctivý. Tiše, nesmíte jak vzbudit. Jsem poctivý služebník a marné jsou vaše prosby. Nařízení. Tečka, vykřížky. Stejně jste nařízení porušil. Já a kdy? Teď. Ano, porušil. Otevřel si hradní bránu. Nic jiného ti nezbývá, než nás vyslyšet. Ano, otevřel. A kdo mi přemluvil? Vy, ty kočky falešné. Otevírat si nemusel. Nám stačilo, že jsme se dívali z hrady. Ty falešné a proradné. Však počkejte. Tiše, jdi si sednout tam na ten pařez. Ať se děje cokoliv, mlč a nehýbej se. Tak si vzpomínám, pane Heřmane, že jsi nás strašíval houkáním sovy, když jsme byli malé. Nezapomněl jsi to ještě? Zapomněl. Nic neznám, nic neumím. Tečka, vykřičník. Pane Heřmane, snad by se na nás nezlobil. Zlobil. Jste plémě proradné a snažíte se přivést starého a poctivého služebníka do neštěstí. Jen se houkat jako vy. Ještě to, někdo mi hradek uvidí a do nejbližší smrti se mi bude vysmívat, že jsem dělal vejra. Slibujeme ti, že se to nikdy nikdo nedozví. Nebo to opravdu již neumíš. Stárneš, pane Heřmane, zapomínáš. Já že zapomínám? Ani takový věry, jako já nehoukám. Však poslouchejte. Ne, ještě ne, počkej, probudíš už, než se připravíme. Co vlastně chcete dělat? Trochu je vystrašit. Jak říkám, plémě proradné. Chceme se přesvědčit o jejich statečnosti. Pane Heřmane, přijde nám trochu legrace. Pomůžeš nám? Já nevím. Vy mě stejně vždycky přemluvíte. Přestaňte, kočky falešné. Až do tebe zakrývám koupy. A hodně hlasně. Blanko, tohle je Kuba, tam ten Martin a ten, co drží v ruce růžičku, je Cyril. Začneme. Kubo, Kubíčku, probuď se, přišla jsem za tebou. Kubíčku, probuď se. Kamarádi, nechte mě spát, proč mě budíte? Kubíčku, slyšíš? Probuď se. Kdo jste? Jsem duch tohoto hradu a přišla jsem za tebou. Co chceš, duchu? Odejdi z těchto míst a jsem nevrací. Ne, já se nebojím. Že se nebojíš lidských červe. Hudry, čambury, brambory.
Ty jejich oči šlehaly z nich plameny. Kde pak plameny byly bezhlavé a místo rukou měly ptačí pařáty. A nohy jako koňská kopyta, jak povídat. Hrůza. Jak povídám já, nikoho jsem neviděl, nikdo tady nebyl. Kdož ví, co se vám zdálo? Tvoje štěstí. Tady stáli a křičeli. Hokej! Můžu si pomoct, oni vrátí se, sežerou nás. Snad se nebojíte, to zahorkala slova. Vy mě takhle budíte a vám prostě nestačilo to vaše bláznění v noci. A teď se vám plahočím tady a říkáte mi různé nesmysly o strašidlech. Kudy utíkala ta vaše bezhlavá strašidla? Tudy. Ne, tudy, pronásledovala mě a najednou když zmizí v oblácích. Tak, je najdeme a já jim dám věda. Nám rušit nás ze spaní. Martine, nepokouší osud. Budeme rádi, že jsme vyvázeli zdravou kůži. Nikam nejdu. Vy jste babi. Martine, nemá rozum. Jej, podívej. Kdo je to? Nevím, někdy tam sedí. Asi bez hlavy letiš pojď od. Není bez hlavy, má hlavu. Co by to zapletá princezna? Na loutě, že jsem si nespomněl. Bude to ona. Zavoláme Martina. Nekřič! Uslyší to strašidla a vrátí se. Co teď? Já Kubíčku měli. Ty si mluvili se stařečkem, rozpomeň se, co dál. No, má se políbit. Kam se má políbit? To nevím. Možná, že stačí jen tak na rameno. Já myslím, že nestačí. Kdyby na čelo? Nestačí. Ty myslíš, že... No, asi. A co když se z nenadání probudí a kousne? To bych nedělal. Ale já to zkusím. Ale rychle, aby tě nekousne. Růženko, probud se! Já vám dám, Růženko, probud se. Bejda ze sebe dělám, líbají mě. A co to pořád mleli? Zakletý hra, Růženka. Tohle nemusím ohlásit našemu vladaři. Aniž by se nestalo, kdybyste ty kočky falešně neschovali. Chovají se a nechají mě tu samotného jako kůl v plotě. Pane Heřmane, rychle na hrad, než se vrátí s Martinem. Kde jste se schovali? Tam za tím keřem. Všechno jsme viděli a slyšeli. A nejsme z toho moudré. Říkají mi sice Růženko, ale zakletá nejsem. Jí se vrací, rychle, pane Heřmane, na hrad. Kde je? Tam sedí. Tady přece není. Je vousatá a dala mi po hlavě, až mě hlava první. A dívku nekousla. Martine, to ti byla rána. Tady přece nikdo není. Nepovídej, musí zde být. Nejsem přeci slepý. Opravdu zde není. To jsem blázen. Zdát se mi to nemohlo, hlavu necítím. Vy jste mi ale vykutávaná společnost, vyplašený krejčík a potrhlé švýcko. V životě jsem se s takovými vandrovníky nesešel. Plahočím se kulíám po lese, abych našel ta vaše bezhlavá strašidla a teď tohle. Co nevidět, bude ráno. Takže si odpočineme a pak půjdeme dále svou cestou. Já tak hned neusnu. Ty, Kubo, a měla opravdu vousy? Měla, bratku jako kozel. Jsem blázen. Vousatá princezna s brátkou jako kozel. To moje Liduška má tvářičky jako rosnička. Ale až já ji najdu, já jí dám ty trdlenu a já ji najdu, i kdybych za celý ten zakrytý hrad prohledat.
důležitá zpráva. Tak počkej, za chvílku přijdu. Jasností, když jsem otevřel hradní bránu, ty kočky falešné s nejbližším dovolením. Ne, musím začít jinak. Když ten jeden mě políbil a nazval mě Růženkou, povídám ti ty bole. Cože? Já? Ano, vyzdrol. Heřmáne. Já jsem mě políbil a nazval mě Růženkou. Heřmáne, ty jsi byl, dýchni na mě. Jak bych mohl jasností? Bez služby ani kapičku. Tvoje štěstí, tak povídej, co máš tak důležitou zprávu, že mě musíš budit v tak ránou hodinu. Růženka a Blanka mě požádali, abych jim otevřel hradní bránu po soukromí. Jen pokračuj. Pod hradbami stali 3 pocestní, cizinci to byli, chtěli je vystrašit, co se jim také podařilo. Poté se schovali a já tam zůstal sám jako kůl v plotě. Tak je to. Říkáš, že jsou 3? Mám je nechat uvěznit? Naopak, pustíš je po světu do hrady. Ale ty s Heřmánem nikdy neslyšel příběh o šípkové růžence. Přišla jasností, když jsem tady před lety nastupoval, ale pořád tomu nevěřím. Abys věděl, ten příběh je pravdivý. Nepřál jsem si, aby se o něm hovořilo. Chtěl jsem, aby se ty zlé časy zapomnělo. Ale jak je vidět, donesl jsem ten příběh za hranice našeho království. No, a když už ty pocestní došli až sem, proč bychom jim neudělali radost? Půjdeš otevřít hradní bránu. Předtím ovšem oznámíš, aby všichni zanechali své práce a zůstali nejmě stáhlat na svých místech. Jdi, pospěj si, když bude nesvítat. To jsem zvědav, co z toho vzejde. To uvidíš, budeš tomu přítomen a pošlí se mé dcery, Blanku a Růženku. Ano, jasností. Kikirky! No, ztratili jste řeč? Ty víš, pan Heřman jistě již všechno řekl. Ale my tím nic zlého nemysleli. Oni se tak pěkně báli. A pan Heřman do toho houkal a houkal. Jako opravdově vy. No dobrá, budíš vám věřeno, že to nebylo bez zlého úmyslu. Posaďte se, uslyšíte na rozhodnutí. Znáte příběh o šípkové růžence, která zaklala zlá čarodějnice a šípková růženka se píchla o trh šípkové růže a usla na stole? Jo. Tak to se doopravdy stalo. To je ona? Ne, není, ale nepředušuj mě. Doši ví, odkud se to ti 3 pocestní dozvěděli. Když už jsou tady, dopřeji jim to štěstí, aby jejich cesta nebyla zbytečná. Heřman je již poučen a vám to ještě vysvětlím. Splnil si, co jsem přikázal? Stalo se jasností. Hradní brána je otevřená. Jak jste si přáli jasností, Jozífek je na hradbách, jak Nile dá smluvené znamení, že na hradbě nejdu. Mohu odejít? Ne, zůstaneš také zde. Postav se tam ke vchodu a zůstane mě stát. A co když mě bude chtít jen Janek políbit? Myslím, že ne, pane Heřmane. Ve dne si tě s Růženkou určitě nespletou. Hle, když vychází slunce, můžeme očekávat každým okamžikem. Jak je uslyšíme, že přicházejí, už jsme. Žádný z nás se nesmí pohnout. A co děje cokoliv. Ty, Heřmane, sleduj Jozífka. Vidíš ho? Ano, jasnosti. A co mám dělat, kdyby mě nějaký z nich poznal? Ani Víš, my jsme je v noci. ani se nepohneš, hlavu ti neutrhnou. A kdyby mě chtěli vysvobodit, vydat, ta naše Ceruška nevyspí. Máš spát, Ceruško. A kdy se probudíme? Až vám dám znamení. Jasnosti již jdou. Jozífek dává znamení. Ukazuje, že prošli hradní bránou a nyní jdou námořím. Pohodlně se usadil. Ty, Heřmane, odkašlej si. A hlavně se nehýbej. Podej mi ruku, Mákovi. Myslím, že přichází. Pojď, kde zas vězíš? Kde zůstal Martin? Kde? Viděl jsi přece, že vešel do kovárny. Snad se nebojíš. Nebojím, ale mám
Franku, ty zase chrápeš, když spíš. Ale nečirka. Taky nejseš vrabec. No vidíš, ráda jsem určitě se zapomněla. Podívej, pan král a paní královna. A ruženky dvě? Cyrile, jsou dvě. A Máden jen jedna. Já jdu pro Martina. Meč! On ho měl v pravé a nyní ho má v levé. Hlouposti. Já mu duši měl. Víš co, Cyrile? Máš to jenom stanice. Raději přemýšlejme, co teď. Kdyby to byl Martin. Co to je? Kubičku, to je umíraček, to zvoní nám, jej! Nekřič, počkej, to asi Martin, něco máme v kuláři. Nemá rozum, takhle nás straší. Podívej, on nám hrozí, já jdu odtud, já už teda ani jednu minutu nebudu. Jde mě o život. Víš co, Cyrile, když si tedy jdi, jsi vystrašený jako slavice. Já tady jdu. Kubo, já se ho bojím, on má vousy. Jo, On. snad se nebojíš jeho vousů. Vousů ne, ale jeho. Když si moc líbal, měl taky vousy. To kdyby mě... Tak ho nelíbej, což pak ho musíš líbat. No, nechci líbat, ale on by mi přesto mohl dát v hlavě. Víš co, Cyrile, jdi si sednout. Klepou se ti kolena jako promrzlému boříčkovi. Co tam ten Martin tak dlouho dělá? Mohl přestat, já nás po zádech. Vidíš, i pes zaštěkal. Tak ho nech štěkat, asi se mu zdá o zloději. Já nešťastný klinčovský tovaryš, co jsem koukný dělal. Nehubuj. Pořád něco máš. Jednou je to ten dědek s mečem, po druhé jeho vousy a na královských vysostí se ti něco nezdá. Tak se na ní podívej, kouká jako vyjevená. Jo, No Ruženka, ta vpravo. prosím tě, jak víš, že na ružika jsou přeci dvě. No ale- Ona tam vpravo. No ale koukala ta vpravo. Cyrile, kamaráde, přišli jsme, abychom jim zde pomohli. Kdož ví, zda tu ještě někdo přijde a vysvobodí je. Víš co, sedni si a já dojdu pro Martina. Ty mě zde chceš nechat samotného? Neboj, hned se vrátím. A nebo zavři oči, ti aspoň nic neuvidíš a neotvírej je, dokud se nevrátím. Nic nevidím, nic neslyším. Ne, vůbec nevidím, vůbec neslyším. Co dělá vpravo, to se dělá vlevo. Ne, meč, vůbec nevidím, vůbec neslyším. A já jsem čarovaný. Ne, vůbec neslyším, nebojím se. Tohle je bezposti. Já jsem smrti postrašený. Cyrile, dej si. Martinečku, meč. Meč, co blázníš? Ne meč, ale meč tam. Martinečku, opravdu meč. No, tedy nevím, ale když vám to udělá radost... Ne, Martine, ne meč, ale meč. Co? Chceš, aby měl ten dědek v zubech meč? Neuvíráme a nyní ho mám v levé. Duší, měl. No, tedy nevím, ale raději vylez si, až to tady můžeme dořešit s těmi... Dejte pokoj! Nestačilo vám to vaše blázníčko v noci? Teď se kvůli vám plahočím po lese, abych našel ty vaše bezhlavá strašidla a teď tohle, je tu mečím jako kozel. A ty vylez, ty zajíčku vyplašená. Opravdu nic nestane, Martinečku. Ne, neboj, jen vylez. To jsem rád, že jsi přišel, Martine. Kuba byl taky tak vyplašený. To víš, já se po to neschovávám. Ale chtěl si také, aby Martin mečel. Přestaňte. Tak co, Kubo, co jsi mi chtěl? Podívej, jsou dvě.
a Houby přesedly. na vlastní oči jsem to viděl, když jsem se nekoukal. Slyšíš ho? Viděl, když nekoukal. No, to vidím, že jsou věci dál. Má být jen jedna. Jen jedna může být družinka. Teď nám řekni, která. Která. Tak víš co? Já polivím tu vpravo a ty tu vlevo. Když já už líbal a dostal jsem pohovek, já líbat nebudu. Co ty? Líbat nebudeš? Ne, nebudu, Martine. Já bych si ji musel vzít a já mám, čeká na mě Viduška. Snad nechceš, abych obě políbil já? Mám já to bídu s vámi. Kterou dřív polím? Počkej, Martine, jak to říká ten stařeček, pomůže. Tady je. Peníze? Jak chceš zde vyzkoušet jeho moc? Za peníz si rad nekoupíš. Peníz jako každý jiný. Na jedné straně královský znak a na druhé jakási dívčí tvář. Chlapci, podívejte, je to ona, určitě je to ona. Moc tohoto penízku spočívá v tom, aby nám pomohla rozeznat pravou tvář Růženky. Kubo, je to tvoje zásluha, běž, líbej. Když já už líbal. No, líbal, pousatou, když houkala, Ty se do toho neplej, ty líbat nebudeš. Líbej. Růženko, probud se. Počkej. Ani krok, pane králi, ani ty zbrojnoši. Ale, jsi odvážný, chlapče, líbí se mi. Ale vy se mi nelíbíte, co má tohle znamenat? Co? Dovolil jsem si vás zažetlovat jsem na svém hradě a myslím, že si to můžu dovolit a vy jste sem přišli bez dovolené. Tohle není zakoupý hrad? Jak se mluvíš, chlapče? Není. Tak nám tedy promiňte, pane králi, a my půjdeme dále svou cestou. Ale než odejdeme, tak si k vám dovolím říct pár slov. Nevím, jak jste se dozvěděl, že se tři vandrovní tovaryši vydali na tak dlouhou cestu, ale neměli jste právo si z nás stropit tak krutý žert. My nechtěli ani peníze, ani slávu, ani království, ani tu princeznu. My chtěli jen pomoci dívence, jejíž osud nás dojal. Nemrzí nás, že jsme to nedokázali. Mrzí nás váš posměch. Ale chlapče, proč tak tvrdě soudíš? Nechceš mě vyslechnout? Mrzí mě, že jsem vám udělal bolest a ze srdce se vám omlouvám, i když jsem vladař. Chlapče, ukaž mi ten peníz. Tady je. Pojď na to, peníz tvého mládí. A kde jsou ty časy? Ten peníz je ona? Ano, je to ona a ona je tou pravou šípkovou Růženkou. A já jsem vás předešel jenom o 20 let. Doufám, že se na mě nehněváte. Pínu, no dřív, či jdete. Dřív ne, pane králi, já už mám takovou smůlu. Cyril si taky přišel dřív blížíce. Martine, máš pravdu. Povandrujeme dál svou cestou, snad někde zakotvíme. Proč chcete odejít? Můžete tu zůstat všichni tři. Jak jsem slyšel, Kuba je Švec, Cyril Krejčí a ty, Martine, se svým dílem pochluby. Kovářičky starý a za chvíli bude na důchod. Můžeš nastoupit místo něj a po čase, že tu mě rozumíte, já ani královna vám rádi nebudeme. Víte, chlapci, ne bohatství spočíná na zdraví, ale dobré srdce a čestné jednání je za rukou štěstí a spokojenosti. Ale já to zůstat nemohu. Mám tam velmi důležitou práci. Musí ušit dušce nejhezčí šenkyřce širokodalé pojubku. A vy? Já bych zde zůstal, kdyby Martine, chlapče, jsi hrdý, ale naše porozumění není snad tak velké, aby jej mohla překonat opravdu hliněná omluva. Když jsem si přála mít takového syna jako ty. Tak my tedy zůstaneme. Martine! Neboj, on ti neuteče. Slyšíš? Své místo je naše a na tvé práci taky čeká. Ušiješ mi boty, Kubíčku? A mě také. Ušiju, to víte, že ušiju. Jsem přeci Švec. A červené z kozinky. Ano. Kubo, to jsou ta strašidla. A ty jsi udělal Vera, že jsem líbal tebe, ty šibale. Už je to venku, já nešťastný. Já věděl, že to nakonec všechno odnesu sám. Vejra ze sebe dělám, líbají mě, říkají mi Růženko. Nenuce, hřmané. Bylo to pro dobrou věc. A nyní pojďte,
Viděli se housenice nenažraná. Co pak ty tak rozčílil, Václave? Housenka, Olinko, housenka. A chtěla nám zbašit tenhle krásný kvítek. Mrcha, je opravdu krásný. A ty myslíš, že tady by to šlo? Jistě, proto jsem nechtěla jenom vlajku. Podělám. Nechýby, ta už je dávno někde za stromama. Možná ani se zobko. Takové monstrum nepřehlédnu. A víš, že tady historii bývaly časy, že my jsme bývali větší než ptáci, to musela být krása. A všude kolem páchne močály. Já si teda krásu představuji úplně jinak. A jak asi? Jako třeba tyhle voňavé lístky. Co je to vůbec zač? To je višňový květ. Kdyby zdával ve škole pozor, věděla bys to. Jenže ty ne, ty pořád a někde lítá. Lítá, sháněli jste potravou pro vás trubce, pane chytrej. Chytrej, jo? Dával milá zlatá ve škole pozor. Proto nám teď bude stavět dům. Zatímco ty tady přežvíkuješ jako rohatá mšice na pastvě. Já nepřežvikuju, ale taky stavím. Papyrus. Překonaná technologie, který se si dávat týden. Já stavím model. Podívej. Tady to chytneš. Taky. A tady přiložíš. A koukej, dům je hotov. Je krásný, jsi úžasně šikovný. Hele, Oli, ty nemáš pocit, že to od nás obsali? Kdo? Co? No ti lidé, víš, jak náš roj bydlel v její škole. Měli něco podobného, ať márali na to. A víš, že jo? Tedy Václave, ty jsi hlava. A vážně myslíš, že tady to vyjde? Jistě. Tady začneme nový život, Oli. Středověk končí. Pryč s královnami. Správně, Vašiku. Budeme žít svobodně. Ať je svoboda! Budeme svobodní jako vosy jízlivky. Moment. Domluvili jsme se, že budeme žít spolu jako včely medonosné. Kde tak? Sliboval si, že budeme žít v páru jako jízlivky. Pár možná, ale užitečně jako včely. Ale já chci být svobodná vosa. Včela? Vosa? Včela? Promiňte, já jenom hledám něco k světku. Neruším? Rušíš! Ježíš, tak pardon. A víš, nebo Dračilo, že když píchneš, tak umřeš? No, tak se můžeme dohodnout. Můžeme žít spolu jako vosy jízlivky. A přitom být užitečný jako včely medonosné. Správně, proto jsme opustili náš roj. Opustili, vyštípali nás. Co bylo, to bylo. Konec násilí. Ano, jsme kulturní a užiteční bez. Oli, Co je? ta housenka. Co je s ní? Když jsme se hádali, byl tady. Počkej, na něco si zapomněl. Vlastně jsem tě ještě nepřenesl do kraj našeho lístku. Tak pojď. Počkej, asi mi dali. Hej, rup! To je malé. No oni se mi usadili ve světě. No jak já ho teď budu jíst? A mám já to pech. Zahlídl jsem tady housenku. Zapíchl bych do ní svůj bodec, ale cítím v patách ploštici. Co to tu smrdí? Promiň, to já. Fuj, to si zaletala. Kam se poděla ta barevná moucha? No, já ji viděla běžet tamhle. Tam. Díky, malička. A měj se před ní na pozor, jestli se chceš dožít za kuchlení. A to víš, že chci. Bude ze mě krásný motýl. Ale teď bude lepší se schovat. Paráda. Ploštici jsem se třásl, ale zatím zmizela i ta housenka. Už to bude na světě. Vajíčko moje a Olinčino. Ale ještě nevím, jestli to bude larva nebo larvíček. A však ono to je jedno. Hlavně, že to naše bude. Larva nebo larviček? Ono je to jedno. Dovolte, abych vám pogratuluval, tatínku. Děkuji. A vy jste? Doktor Adolf Zlátinka jméno mé. Těší mě. Václav Vosad. Mám vlastně nejdřív. Co to máte za těmi zády? Tohle? Ano,
umítmu už do tělíčka nemůže nasadit ty své nenažrané larvičky. Svět hmyzu je velká džungle, víte? To vy povídejte, ale slyšela jsem, že vám se právě narodilo mládátko. Nemohu bych jej rovnou naočkovat? I kde pak? Vážím si vaší starostlivosti, pane Zlatěnka. Snad později. Zatím nashledanou. Jistě později. Jen tak mezi námi, pane Jezdívka, už jste slyšel o ploštici. O ploštici? Krvelačné bestie, vysajou vás dřív, než se nadějete. Hrůza. Cítíte to taky? Co se to sem táhne za smrad? Mám neblahé tušení, že jsem právě naleze. No nic, příteli, mizím, než bude pozdě. Stůj! Co tu pohledáváš? Ale pravdu? Nebo je s tebou amen z bradoku? Zlatěnky, co jiné? A proč? To je mi otázka. Abych je vysal, aby ploštice zákeř nedělala. Upír! Pomoc! Zmiz! Zmiz těch mizí vlkodlaku odsud. Na svou rodinu ubrání. To doufám. Když si troufáte vy na mě, ploštici a lici, to doufám. Opatrujte se. Právě se narodil, jmenuje se Jiří. Ještě musíme počkat, než se vyklube v larvičku. Podívej, jak je krásný. Jiříček celý já. To tu smrdí, Václave. To si nevšímej, Olinko. Právě jsem ubránil naše děťátko před dravci. To, že my jsme se vydali cestou ke vzdělání a pracovitosti, nedává žádnému hmyzu příklad. Jsou to primitivní barbaři. Jsem na tebe pyšná. Co to děláš? I tenhle květ bude od nynějška zdrojem naší potravy. Ze zrnek pulu budeme dělat nektar a mateří kašičku a med. Ochutnej. Lahodné. A nemyslíš, že tenhle vlný květ bude lákat našemu domu příživníky a povalače? I kdeže? Od nynějška to bude naším zdrojem potravy. A musí to být? Za užitočnosti musí. A co je tohle? To je pestík a já s jeho pomocí vykřitím šířit svět, že jsme šťastná rodinka. My máme děťátko! Tiše, ať se Jiříček nezbudí dříve, než má. Promiň, já zapomněl. Slyšíš to taky? Něco tu chroupe. Aha, tady máme. Astromama. Nebo se to post. Je tady a žene náš dům. Jak říkám, svět je plný dravců. Ale já jsem běložravec. Já jim propíchnu a vrklí. Ano, svět je plný dravců a ty se chováš jako jeden z nich. Budeme kulturní a užitečný hmyz. Nejsou to právě tvoje slova, Václave? Budíš, jsou. Ale co s ní? Když ji pustíme, sežere nám celý dům. Ne, my ji převychováme. Když můžeme my, tak proč ne ona? To jako dítě? Ano, jistě. Teď už máme jedno svoje. A tohle si adaptujeme. Říká se adoptujeme. 2 děti do téhle divoké doby. No nevím, jestli to byl šťastný nápad. Vašku, poběž, už se klube. A je to tady, starosti začínají. Oni mají
Zivkovic dvojčata? To mi uniklo. Já nejsem dvojče. Já jsem housenka Dáša. Housenka nebo larva, mě je to jedno. Nesemu! Co jí to děláš, jo? Dávám jí injekci proti lumíkům a neboj se na tebe taky dojde. My ale nechceme žádnou injekci. Ale já se vás nehodlám ptát. My ale nechceme. Jenže mrňata jako by se nemají jak bránit, takže vás píchnu, ať se vám to líbí nebo ne. Brácha, miminkovská obrana. Dávám jim injekci proti lumíkům. Doktor Adolf Zlátěnka. I hned toho nechte. Ale váš manžel mi to dovolil. To mě nezajímá, teď jsem tady já a já to zakazuji. Ale váš Už manžel... jsem řekla, mých dětí se dotknete jen přes mou mrtvolu. Správně, mami, nedej se. Když jinak nedáte. Ale pohodlně, maminku. My budeme křičet. A kdo vás uslyší, staré jízdivka, letěl propil za 9 kosavců. Segla, miminkovská obrana. Došel vám dech, co, prckové? Kde pak vaše rodina mi dlouho pít krev nebude. Za to já bych si Upír! Upír! Děti, zachraňte upír! Hala, vondu papa. A tobě ten hnus chutná. Sladký pil? Chutná? Proč ne? Pokrmy zlatěnek je to pro nás ploštice největší pochoutka. Vy to vážně nebudete. Klidně si to splátí všechno. Já kráci masíčko. A já lupení. Hele, brácha, táta letí. A kruci, to je průšvih. Proč? Co ho bojíš? To ne, ale už jsme si jednou nedovolili. Váš taťka je hrozný paličák. To je pravda. Víš ty co? Schovej se za naše kukaně. Počkej, a to zlatěnkovo figaro vem sebou. Prostředí jsme schovali, ale jak schováme ten smrad? Smrad? Jaký smrad? O čem to mluvíte? Zález, já už něco vymyslím. Máš antipelspilant? Jasně. No vidíte, děcka, že to jde. To musí být vždyť s křikem. Tady vám nesu další prašku. Olino, pojď sem taky mezi nás. Tak co mateří kašička? Povedla jsem? Já to neumím. Děcka, ochutnejte. Václave, já nevím, jestli to byl dobrý nápad. A co jako? To přeškolování na včely. A vždyť sbíráme pil, děláme mateří kašičku a jíme. Tak jsme na nejlepší cestě se stát včelami. No jo, jenže my jako správná včely mimíka máme váš pil a mateří kašičku, abychom snášeli med. Ale žratidlo provaží není žádný med. Já je prostě nesnáším. Jsi nedospělá larva a tvůj názor nikoho nezajímá. Co to tak smrdí? Já chci maso! Včely maso nejedí. Tam se, co je to tu za smrad. Výsledky mám podívám! A to je taky čurný! Dříve tak nesmrděli. To ten pil! Určitě. Že by? Já bych tomu taky věřila. Já si nemůžu pomoct. Já v tom stále cítím tu krváčnou bestii. Zlatěnku? Co tě napadá? Zlatínka je přítel a brzy přijde našim dětem píchnout injekci. Říká se tomu obranné sérum. Slyšel jsem to ve škole. Lidé to také používají. Tak ten tvůj doktor už tady byl a snažil se mi to injekci píchnout. Fakt. Zlatěnka, to je nesmysl. Je to pravda! Jo! Co jsem zažila, to jsem zažila. Pěkný kamarády máš. Míru milovná včelo. Tupče! Říká se tlupče. Počkej, Joli, to se nějak vysvětlí. Slyšela ploštice? Jmenují se Alice. Tak dobře, slyšela Alice? On nás klidně nechá propíchnout. Vlastní ťaťa. No, jak koho vlastní? Máš snad jinýho? No, nemám. Tak neovinuj kušata. Ale co se Zlatěnkou? Nezbývá jiná šance?
Víš, jak tam ty mořský nenaslaný běhají? No jo, ale co když se mě vrátí? Já to nechci. Já ta krná! Ne, já to nechci. Já to nechci. No. Co tam máte? Nic. Dejte to sem. To je doktora Zlatěnky. Kde se to... Ona spíchne. A my umřeme. A proč byste umírali? Protože tam není žádné sérum, ale Zlatěnkovi nenažrané larvičího. Pravda, něco se v tom mrzká. To jsem si přímo nevšiml. Zdravím, pane Jízliška. Zdravím, doktore, jako na zapalanou. Co je v té vaší někdy? Přece sérum proti lumíku. Už jsme o tom mluvili. Že se to v tom tak mrzká. To proto, že to je živé sérum. Mrtvé by neučinilo. No to je co je tak. Moje děti se tím sajretně propichovat nebudou! No, ona mi to vzala. Klid, doktore. Co říkáte tak od žensky? Nemá smysl pro pokrok. Nechtěla by ani včelou. Počkat, vy si tady hrajete na včely? My si na nic nehrajeme. My jsme včely. A hrají jste včely, jasně. Pojďme raději pro tu píněkci. A jsou počkej. No jo, jenže oni se vrátí. A přinesou tu strašnou špičatou věc. Utečeme? Mají křídla, snad nás dostihnou. Tak co teda? Už to mám. Schováme se. Jo, a kam ty kytlačko? No, ne, třeba sem do té koule. Vždyť je to chytlácky jako oblásek. Ale ne tak tvrdý, máme kusadla, prokoušeme se. Tady ti to kape. Pokud něco přístržet, to není svíčí. Kousala jsem tu dost místa pro oba. Budem zapadlaný jako čunata. Ježíš, buď v bodíku. Co to tu vyteklo? Ono je to sladký. My jsme tady! Co tam děláte? No schováváme se tu před Zlatinkou. To je přece zbytečné, když nemá borec. To je právě problém. Táta nám ho sebral a chce mu ho vrátit. To je ovšem nemilé. Hele, ta dobrota teče z toho plodu. Jasně. Prima, tam se mi to motá. Já to nedovolím! A já se tě nebudu ptát. Zdraví našich dětí je přednější. A mě je zase přednější život! Jen se hádejte, jen se perte. Za chvíli můj bodec zase do vašich potomků mé larvičky, ty potom budou papat a že celé spapají zevnitř. Co to? Čoko si ho zobanu, oni tu nejsou. Ahoj, Adolf. Upír! Jestli bude po nich, Proč by mělo být jako po nich? co to bylo? Doktore, co je vám? Upír! Co ty pohledáváš? Už jednou Jen chci tady doktorovi nabídnout něco na uklid. sám potřebuji uklidnit. Nebo se z vás blázním. Ta bestie zničila můj život, moji budoucnost. Safra, to je dobrý, kde jsi to vzala? Z toho plodu. Ale jak se přebude ten plot ještě dobrý. Co se mnou bude? Co se mnou jen bude? Vidíte, doktore, uleví se vám. Ty smrdutá zrudo! Ty pojínači děti, ty jsou moje miminka! Klidek, paní Jízlišková, vaše děcka jsou na bezpečném místě. Já vím, v tvém žaludku. Já myslím, že jenom saju. Tak si je někam odvlékla a vysála. Já nejsem rád. Zeptejte se toho vašeho doktora, co je zač. Doktore, vy víte, kde jsou naše děti? Nevím, Václave, nevím, ale kdyby v mém moci byla ještě drahocenná náplň, vrátil bych ji do těch vašich pakanů. Ten bodec byl moje miminka. Ty zrudo! Teď, madam, mluvíte na něj nebo na mě? Na něj, já to říkala od začátku. Je to vrah! Je to vrah! Alice, já se ptám tebe, kde jsou naše děti? Mluv. Dětičky moje, vy jste živé? Čau, mamíla, ty tě nám pomohla. Lhala jsem? Máš štěstí, upírko. Vysávám pouze Zlatěnky a Marky. To si klidně vysávej. Ale dneska s námi nasajíš
třeba vyma Višňovice. My nemusíme letat propil. Otevřeme si hospodu a v ní tu šťávu budeme prodávat. Budeme bohatí. Co se mladíš, Plasťo? Všechno dobře dopadlo. Jo, Zlatínku konec byl zničen a on sám někam utekl. No právě, nic ještě nedopadlo. Zlatínka je zlej hmyz. On se vrátí a udělá cokoliv, aby se pomstil. Já ho znám. Paní Plaštice, čekáme jen na vás. Pojďte si dát s námi štamprličku, nebo si pro vás dojdu. Já už musím, děcka. Ale pamatujte, tenhle příběh neskončí. Jsem si jistá, že za chvíli se budou dít hrozné věci. Taky, můžu taky štamprličku? Já taky! Ne! Zatímco ty tu pochoduješ jak už kolikátý den. Nech mě, Lino, nech mě klidně i umřít. Však co já jsem přinesl v téhle rodině? Nutil jsem vás žít jako 3 trouble na měkle včely. To stupidní, nedomyšlené vzdělání z dětských škol. Přitom bosy jízdy jsou tak vysoce inteligentní a užitečné. Nevyčítej si to. Ani já bych dříve nevěřila, že z baštědiny hmyz může být stejně užitečné, jako snášet med. Ale já med nesnáším. Já taky ne. Až Ploštice nám otevřela oči. Žádné přeškolování na včely nebo Bůh ví co. Od malička jsme byli jízdivky. Proto nás ostatní bosy vyštěpali z toho hnízda nad katedrou. A víš, že nakonec vykouřil školník? Dobře jim tak. Na, tady jsem ti přinesla pečenou mšíci. Je výborná, Olinko. Našloukej se, já jsem kde pak, to bych chtěla vidět. Já jsem první vylihla, tak jsem byl první. Já. Jenže pilozaci jako si ty, jsou až za námi masozlavci. Ale to platí v potravivém řetězci. Protivo. Ještě, že se stihli vykrmit a hryzí mi nezmrzli. I kdože chcou dát ti za tu šňůrku? Kámo. To není šňůrka, ale plakno, šišlo. No nejsem přišla, seš, proti nám, seš šišla. Ticho vy chuligáni, je přece jasné, že se kuklí jenom ousenky. Bosí látek přezimují v papírových komůrkách. Tebe taky nemám. Já nejsem chuligán. Propadená puberta, už aby se to zakuklilo. Všechno jsem spackal. Ani vlastním dětem jsem nedokázal zajistit budoucnost. Ale já nejsem tvoje dítě. Nebuď hubatá! Táta mi nedokázal zlobit komůrku na zimu. Zmrznu. Nezmrzneš. Já opletu kuklu, kam se vejdem oba. Fakt? Jasně, brácha, tě v tom nenechám. Tak sedla. Slyšíš to? Co to je? To je něco sídla mouchy. A to druhý krok k Ploštici. Kaká, povedlo se! Nepřítel sražen hluboko do trávy. Než se vydrápí nahoru, budu dávno v trapu. Máš to marný. Já jsem to utkala i s pavočím vlákem.
zavlastní. Pečovali o mě a já vám tak často a tak ošklivě dával najevo, že nejste mými pravými rodiči. Moc se omlouvám. Můžete mi to odpustit? Holčičko moje, není co odpouštět. Děti bývají občas své hlavy. Děvče moje, co bylo, to bylo. A teďka vás každého čeká samostatný krok do života. Každý tvor by měl mít jasno, čím je a co od života čeká a jaké je jeho místo na světě. Já už mám jasno, já budu krásným motýlem, tady jako dásenka. Pojď, Dášo, letíme! No, to se nějak nepovedlo. Špatně jsme ho vychovali, Vašku. Život je krásný, krásný, krásný! Ani šišlat jsme ho neodnaučili. Šišlavá se co nejvíc jezdit. Dobrá znám, ty si určitě jistý. Ale neboj, já mám teď chuť na vodu.